Praha bude mít digitální mapu plánovaných oprav a stavebních prací, které budou mít vliv na dopravní situaci ve městě. Cílem má být efektivnější plánování stavebních prací v ulicích metropole, lepší koordinaci s městskými částmi a soukromými investory. Díky tomu, že to bude všechno zakreslené v jedné velké mapě, tak by se měla ta koordinace stát méně pracnou a měla by umožnit ten delší časový horizont. Zatím ty informace máme v různých dílčích systémech, různě po městě, a ta koordinace je nepoměrně pracnější. Aktuálně totiž existuje několik databází, které mapují stavební rozměry a jejich vliv na dopravu. Chybí ale nástroj, který by združoval všechny informace na jednom místě. Nová aplikace tak bude obsahovat informace od silničářů, vodárenských firem, provozovatelů rozvodů plynu nebo elektřiny a dalších společností, a to jak těch městských, tak i soukromých. Ta aplikace bude sloužit primárně pro vnitřní potřebu magistrátu. Část z těch dat se bude zveřejňovat i navenek, nicméně už teď by přes ty standardní procesy měli řidiči dostat tu informaci o uzavírce v momentě, kdy používají GPS navigaci. Aplikaci pro magistrát připraví Institut plánování a rozvoje a hotová by měla být ještě letos. Do budoucna plánuje město propojit systém s daty o stavebních pracích uvedených v geoportálu Středočeského kraje, a to především na rozhraní obou krajů. Právě to má totiž také vliv na dopravu v hlavním městě. Prvními daty by měla být aplikace naplněna už během letošního srpna. Kristýna Svobodová, Televize Praha.